Ahoj, milí čtenáři a posluchači audioknih. V dnešním videu to vezmeme hezky rychle, protože pouze vyhlásíme vítěze soutěže o audioknihu Sál smrti, kterou do soutěže věnoval One Hot Book, a vyhlásíme novou soutěž. O co půjde? Taková nenápadná indicie by tu byla, ale prozradím vám to až na konci videa. Dnešní losování nebude tak vtipné jako v uplynulých videích, která jsem točila. Uděláme to poměrně jednoduše, a to přes... Dáme si tady... Tak, máme tady generátor náhodných čísel. A zde vidíme naše soutěžící v sále smrti. A řádek číslo 1 je nadpis, takže to nás až tak nezajímá. Dáme si to o číslo 2. A poslední je 11. Dobrá. Takže vyhrává 11. A sál smrti se tedy může těšit Kateřina. Jirkyni gratuluju. Ještě připomínám, že Sál smrti je třetí díl čínských thrillerů od Petra Maye. Další audioknihy tohoto autora najdete u stejného vydavatelství, tedy One Hot Book. Momentálně jsou na trhu dvě úplně čerstvé novinky, a to Černé světlo a Umrlčí cesta. A teď už hurá na tu novou soutěž. Tentokrát bude probíhat na Instagramu, takže pokud ještě nesledujete můj profil, určitě hledejte, najdete, stále jako knižní banket. A o co půjde? Půjde o tady to tričko Humbug. Rozhodla jsem se zbavit se svého Humbug trička, a to ze dvou důvodů. Jednak ze žalu, protože jsem se ani letos nestala ambasadorkou Humbuku. A druhým důvodem je to, že jsem si ho koupila moc malé. Jedná se o dámské tričko velikosti M. Takže pokud jste děvče větších rozměrů jako já, soutěž pro vás asi úplně nebude. Nicméně můžete chtít udělat radost třeba své mladší sestře. Takže hurá na Instagram, já vám tam brzy dám nějaké podmínky, o co půjde. Tak jo, ahoj u příštího videa.